Na půdě Vyšší odborné školy publicistiky se sešlo hodně dětí. Pořádalo se zde vyhlášení vítězů krajského kola celostátní soutěže Školní časopis. Studenti měli možnost si vyzkoušet novinařinu v rámci workshopů pod vedením například Martina Kézra, Michala Šustra či Iriny Špačkové. Ale jo, bylo to zajímavé a řekl bych, že skoro jsme měli tak málo času. Baví mě to tady hodně, přijde mi tady fajn atmosféra, a lidi, že si tady sednou, rozumí se. My jsme byli na hrádkách s češtinou a na workshopu o veřejném mínění. A myslím, že si to ožili, ne? Oba. Já myslím, že je to docela zajímavé setkání se studentama středních škol, kteří o tu novinářskou práci projevují zájem v tom směru, že vytvářejí nějaký časopis, vytvářejí nějakou hodnotu, přemýšlí o tom, jak vlastně přiblížit minimálně svým spolužákům dění na škole, a my se jim tady snažíme ukázat nějaké cesty, nějaké možnosti, kudy to jde. No, mně se to líbilo moc. Líbilo se mi vlastně, že to byl opravdu workshop a ne jenom přednáška, fakt to bylo dobrý. Co říkáte na pana Kézra? U nás ve škole totiž je známý jako jeden z nejpřísnějších učitelů. Řekli byste to do něj? Ani ne, jako je takovej ráznej, ale přijde mi jako takový fajn. Řekla bych, že trošku dramatizuje, jakoby. Patos tam lehce bývá v tom jeho projevu. Výherci prvních a druhých míst postoupili do republikového kola a spolu se třetími místy obdrželi jako odměnu diplom a tašku plnou časopisů Skóre, Lidé a země, digitální foto a další. Budete to oslavit? Ne.